večer. Tak já jsem dneska zjistil, že jsem jeden jediný zahraniční speaker. Je to takový jako zajímavý, že jsem přijel z Brna a tady byl jsem za Bratislava, jsem zahraniční speaker. Takže to má svoje neuvěřitelné kouzlo. A já mám na vás na začátek jeden dotaz, a to je, mě by zajímalo, kdo z vás už má nějaký e-show. Jestli můžeme zvednit tu. OK. Věnujete se někdo email marketingu? Super. Dobře. Tak jo. Je něco konkrétního, co by vás dneska zajímalo, co by se si chtěli odnést, aby vám řekl? Všechno. Aha, dobře. Tak jo, mám ještě jednu věc. Znáte Dana Tršila, který má podcast Proti proudu. Takový český podcast. Neznáte. On vydá svou knížku, kde se můžete inspirovat životní cestou výjimečných Čechů. Tak jenom jsem chtěl říct, že na konci, až budou ty dotazy přes slajdo, tak já pak jeden vyberu a že budu tady rád vyjmout tuhle knížku. Dneska ráno mi přišla, ještě uměla tiskárna. Tak a teď se do toho asi můžeme pustit. To, proč jsem se ptal, jestli máte někdo e-show, a proč jsem se ptal, jestli vyvedete email marketingu. Tak já jsem si pro vás připravil 10 emailových počinů roku 2022, který se nám klientu povedly. Ne všechny se věnují e-commerce. V zásadě tím mým cílem dneska je vám ukázat, co všechno jde v email marketingu vymyslet a že jediný, co vás ve výsledku bude omezovat, je jenom vaše hlava, protože všechno ostatní jde automatizovat a na všechno ostatní jdou vymyslet automaty, skripty a v zásadě můžete klientům ukázat a poslat cokoliv budete chtít. Dokonce jeden z těch počinů je takovej, že ani neposíláme e-maily a i tak je to skvělý počin, protože to dokáže skvěle segmentovat zákazníky. Co je ale důležitý, tak než vám ukážu ty počiny, tak všeobecně v e-commerce je potřeba se zaměřit na 4 věci, než začnete vymýšlet cokoliv dalšího, co byste chtěli se svýma klientama řešit, respektive se svýma zákazníkama řešit. Je to to, abyste v rámci email marketingu měli angažovaný kontakty, protože pokud máte mrtvý kontakty, který si nečtou vaše e-maily, který si je neotvírají a vlastně je vůbec nezajímáte, tak jim stejně nikdy nic neprodáte. Stojí vás to akorát peníze, protože budete jakýkoliv aplikaci platit nějaký měsíční fíčko za to, že ty kontakty máte a oni vám prostě nic nepřinesou, protože se vaše e-maily nepřečtou. Takže to je ta první důležitá věc. Druhá důležitá věc, když se začnete věnovat email marketingu v e-commerce, tak je potřeba, aby první automat, který si nastavíte, a byl dobře nastavený, tak je opuštěný košík. Je to nejvíc konverzní automatizovaný scénář, který vám bude vydělávat vždycky nejvíc peněz. Že opuštěný košík, když se podíváte, tak až 70% lidí si čte e-maily z opuštěného košíku a jsou tam 40% click ratey. Takže prostě lidi se vrací na váš e-shop a v téhle rychlé digitální době se děje jenom to, že oni zapomenou. Přijde jim zpráva na Messenger, na WhatsApp, cokoliv se stane a oni okamžitě z toho webu odejdou, protože je zaujme něco jiného a prostě jednoduše zapomenou. Takže opuštěný košík je něco, co vám bude přinášet velmi zajímavý čísla a velmi zajímavý zisky bez toho, že byste cokoliv museli udělat, protože to nastavíte jenom jednou. Další velmi zajímavá věc je prohlédnutý produkt. Když už máte klienty v databázi, oni vám dají souhlas na to, že je můžete trackovat přes cookiny, tak v ten moment, kdy si prohlíží ty produkty u vás na e-shopu, tak to, že jim připomenete to, že si nějaký produkt prohlíželi a přivedete je zpátky k němu a pošlete k tomu klientovi nějaký doplňující informace, tak zase to bude mít jeden z největších a z velmi zajímavých výkonů, který vám v email marketingu budou vydělávat peníze. A další takovej velmi jako zásadní jsou welcome e-maily. Protože to, aby vám fungoval opuštěný košík, aby vám fungoval prohlédnutý produkt, tak musíte mít ve vaší databázi ty e-maily, protože když nebudete mít ty e-maily, nemáte koho sledovat, nemáte koho trackovat, nemůžete lidem poslat opuštěný košík, protože nevíte, kdo to je. Takže velmi důležitý je se zaměřit i na sběr nových kontaktů a když budete mít nastavený dobře welcome, to znamená opravdu nějaký magnet, za který vám budou klienti dávat vaše e-mailové nebo svoje e-mailové adresy, tak konkrétně tady je 71% konverzní poměr u e-shopu Nebie, který dává na první nákup slevu 10%. Ale vemte si, že 10% a 7 lidí z 10 nakoupí, což je neuvěřitelné číslo.
Ten výsledek samozřejmě znamená, že z nějakého prvního nákupu si musí tuhle tu marži odečíst, musí si to odečíst jako z toho, co vydělají, ale pokud budou mít dobře nastavený všechny další kroky, tak ten klient už je jejich a už je to jenom na nich, jestli ho znovu přivedou zpátky, aby nakoupil. Takže to je ten základ vůbec všeobecně e-mail marketingu a když se mu začnete věnovat, tak než budete vymýšlet cokoliv dalšího, tak nejdřív tohle a pak teprve vymýšlejte ty další věci. Protože ty další věci vás budou stát čas a peníze, ale ty peníze vám to nepřinese tak rychle jako tohle. Tak, první takovej e-mailový počin roku 2022, který se nám ve Smart E-mailingu podařilo, tak je pro Národní divadlo v Praze. Národní divadlo v Praze má celkem 4 budovy, což je jako velmi zajímavý. Je to hodně představení a je to šablona ušitá na míru, ve kterých můžete dynamicky měnit až 90 různých představení. Celý tenhle ten princip tohodle z toho počinu je, že jde o dlouhodobý budování vztahu se zákazníkem. To je jedna z klíčových věcí, proč dělat e-mail marketing. E-mail marketing je proto, aby vám vydělával peníze, ale vedle toho, abyste dokázali s klientem udržet ten dlouhodobý vztah a on se k vám pořád vracel a stal se z toho zákazníka lover. To nedokážete velmi často, to bude dlouho trvat na sociálních sítích, protože nebudete vědět, jestli jste zacílili toho klienta, jestli viděl tu vaši konkrétní zprávu, jestli viděl ten váš konkrétní claim, který byste mu chtěli ukázat, což zase e-mail díky statistikám všechno dokážete velmi efektivně využívat a dohledat. Takže tím hlavním cílem tohohle z toho počinu bylo připomínka všem lidem, kteří si poprvé vůbec u Národního divadla koupili vstupenku. Takže jde o to, že i v celém tomhle automatizačním scénáři, pokud už si někdo tu vstupenku koupil podruhé, tak ho Národní divadlo bere jako už zkušenýho divadelního návštěvníka a už mu tuhle tu připomínku neposílá. Ale pokud jde opravdu poprvé, tak Národní divadlo chce toho klienta opečovat tak, aby věděl ten klient, kam má přesně přijít, jak to bude fungovat, co ho tam čeká, jak to vypadá, kde může zaparkovat, jak se tam dostane autem, kde může zaparkovat, jak tam přijede MHDčkem, tak, aby ten klient, jaký má mít dress code, taky velmi důležitý, aby ty lidi byli co nejméně ve stresu z toho, že jdou poprvé do Národního divadla. Takže je to jenom pro nový návštěvníky. Je to personalizovaný obsah, takže jak jsem říkal, jsou to 4 různé budovy, takže podle toho, kde ten člověk opravdu si koupí vstupenku do kterého divadla, tak segmentací a tím, že to posíláme různě do vlastních polí, dokážeme přesně vyhodnotit, jaký ten obsah má tomu klientovi jít. Má to velmi zajímavý výsledky, protože tyhle e-maily si čítá až 70% lidí, takže 70% open rate a ještě navíc v rámci těch dalších informací si klienti proklikávají ty e-maily a jinak nad tím vidíte standardní nějakou segmentovanou rozesílku, kde ten standardní open rate je někdy mezi 25 až 40%. Takže tady vidíte, že jenom takovejhle jednoduchý e-mail, který tomu klientovi pošlete, tak má skoro jednou takovej open rate, protože opravdu je tam ten segmentovaný, personalizovaný, pečující obsah, který toho klienta zajímá. A jak jsem říkal, je to kampaň, která má budovat primárně dlouhodobý vztah s tím zákazníkem, tak aby se lidi do Národního divadla vraceli. Takže to je první e-mailový počin. Ten další je UNO, což je táborský e-shop s takovým dětským oblečením. Co je na tomhle tom počinu velmi zajímavý, tak jsme snížili náklad na e-mail marketing. To znamená, začalo se za e-mail marketing platit méně peněz a e-mail marketing začal vydělávat víc peněz. Myslím si, že v roce 2023, už rok 2022 to trošku ukázal, nějaká krize v e-commerce, která přichází. Četl jsem, že tady na Slovensku je, myslím, 13% propad meziročně v e-commerceovém biznise. A tohle je podle mě jedna z klíčových věcí, na kterou je potřeba se začít koukat. A to je, kde začít šetřit náklady, ale vedle toho mít mnohem zajímavější výsledek. A tak, aby vám to přineslo víc a ten biznis vám dával mnohem větší smysl. Takže efektivně jsme snížili počet odeslaných e-mailů. Co je důležitý, tak ten poměr je, že těch e-mailů jsme poslali o 70% míň. Jenom abyste měli představu, tak v nějaký nesegmentovaný rozesílce, která šla na úplně všechny i neangažované kontakty, tak těch e-mailů se poslalo asi 140 tisíc. A v téhle jedné rozesílce, která změnila ten poměr, tak se jich poslalo jenom asi 36 nebo 38 tisíc těch e-mailů. Tím výsledkem toho všeho je, že byl od 136% větší konverzní poměr.
Takže pošlete o 100 000 e-mailů, snížíte měsíční fíčko a vůbec náklady na tvorbu těch kampaní o 70% a zvýšíte o 136% konverzní poměr. A máte, vyšli z toho 20% tržby z přímý konverze. Což je neuvěřitelný v tom, že prostě snižujete ten náklad, vytahujete velmi zajímavý kontakty, který s váma chtějí komunikovat a tím posíláte zajímavý obsah a ty uživatelé jdou a nakoupí. Takže za mě jedna ze skvělých věcí, na který by se měl zaměřit každý, kdo se v e-commerce chce věnovat email marketingu, tak se opravdu koukat na tu svoji databázi, aby byla angažovaná a nebyly tam ty mrtvý adresy, za které akorát platíte peníze. A tohle je výsledek toho, když to uděláte. Ten další e-mailový počin je Nebie Store, ta prodává sportovní oblečení, taky český e-shop. Tady vám chci vlastně ukázat jednu zásadní věc, protože v Nebie Storeu od email marketing se starají naši specialisti ve smart emailingu, takže celou tu zprávu email marketingu máme na starosti čistě my, takže je to fakt zpráva od A až do Z a úplně o všechno se staráme. O všechny automaty, o všechny e-maily, o to, jak ty e-maily vypadají, všechny rozesílky, všechno dělají email marketingoví specialisti ze smart emailingu. A důležitý je říct, že tady už jedou všechny automatizace naplno. Je tam puštěný welcome, opuštěný košík, prohlížený produkt, retence, cross-sell. A to je ten důvod, proč jsem vám na začátku ukazoval, kterým věcem se máte věnovat, protože i tenhle ten e-shop ukázal, že retence a cross-sell jsou velmi zajímavý produkty, nebo respektive jsou zajímavý scénáři, zajímavý automatizace, ale než vám to začne vydělávat peníze, tak to trvá mnohem delší dobu, než ty první tři automaty, které když pustíte. Takže proto je důležitý se jim věnovat. My se tady o email marketing staráme a i tak máme 279% trojku. To znamená, že i když je tam ten náklad na email marketingového specialistu, tak pořád email marketing vydělává neuvěřitelné peníze. Podíl na tržbách je 16%, takže ze všech těch tržeb, které se stanou, a to včetně kamenných prodejen, protože Nebie má 3 kamenné prodejny v České republice, 2 v Praze a 1 v Ostravě, tak 16% podíl na celém tom obratu nebo na těch tržbách má email marketing. My máme Nebie ve správě od října 2021, to znamená poslední 3 měsíce v roce 2021 a celý rok 2022, tak v roce 2021 jsme vyrostli o 395%, právě v meziročním nárůstu v email marketingu a v roce 2022 to bylo o dalších 47%. Takže to, co vám tady chci ukázat, je, že je extrémně důležitý, i když si můžete dovolit mít email marketingového specialistu, tak se toho nebát, protože pořád můžete být mnohem rychlejší, než to třeba budete učit sami. Tak, ten další e-mailový počin, a to tenkrát není to, že bychom posílali e-maily, je kalkulátor, je to srovnávač energií, pojištění. Věřím, že i tady na Slovensku budou takovýhle srovnávače, kde si můžete napsat, jakou máte spotřebu energie a ono vám to vyplivne, kde to je nejlepší a nejlevnější. Takže takhle funguje i kalkulátor. To, co je tady zajímavé a co se nám tady podařilo, tak je něco, co neposílá e-maily. Takže jsme e-mailový nástroj, který neposílá v tomhle případě e-maily. Nakonec jo, ale ten základní a primární důvod, proč tyhle ty věci vznikly, tak to neposílá e-maily. Máme speciální scénář pro segmentování kontaktů na základě tzv. Dynamických a vlastních polí. To znamená, uživatelé nám o sobě říkají nějakou informaci, jestli právě je to energie, nebo je to nějaké pojištění, plyn, elektřina, cokoliv. My tyhle klienty automaticky rozřazujeme, aby jim klient dokázal posílat relevantní obsah. To znamená, když je zajímá plyn, tak jim neposílal elektřinu, když je zajímá pojištění, tak jim neposílal energie, protože je to nerelevantní obsah a ty uživatelé by si ho nečetli. Co je ale zajímavé na celém tomhle počinu je, že máme scénář angažovanosti. Protože ten uživatel ve chvíli, kdy se zaregistruje a poprvé se nebo dá ten e-mail kalkulátoru, tak my mu posíláme nějaký 3 e-maily, ve kterých se koukáme, jak ty e-maily čte, jak je otvírá, jak je proklikává a podle toho, jestli je ten uživatel angažovaný, tak na pozadí je vytvořený scénář, který se kouká, jestli opravdu si ten člověk ty e-maily čte. Pokud si je čte,
tak spadne do scénáře, který mu posílá e-mail jednou za 4 týdny. To znamená, je to angažovaný kontakt, který ho zajímá ten obsah a automaticky se mu potom posílají e-maily jednou za 4 týdny. Pokud se ty e-maily čte míň, tak celý ten proces udělá to, že říká, hele, tenhle člověk není tak angažovaný, nechceme ho spamovat, je potřeba ho ještě trošku víc zahřát a ne do něho prát jeden e-mail za druhým a snad ho zlomíme a uvidíme. A tím pádem ten klient automaticky padne do toho, že ten e-mail mu odchází jenom jednou za 8 týdnů. Takže každý druhý e-mail tomu klientovi odejde. A pokud si ty e-maily čte úplně málo, tak spadne do 3. scénáře a to je, že mu posíláme e-mail jednou za 12 týdnů. V moment, kdy si ale kterýkoliv z těchto e-mailů otevře, to znamená i v 8 i ve 12 týdnech, tak my ho automaticky přepočítáme a rovnou se posune do kategorie, že už je relevantní ten kontakt, už ho ten obsah zajímá, my víme, jaký obsah ho zajímá a znovu ho automaticky přeřadíme do kategorie, že mu posíláme e-mail jednou za 4 týdny. Takže celý se to dynamicky mění na pozadí a frčí to svým životem. Takže je to taková velmi pokročilá retenční kampaň, respektive reaktivační kampaň, pardon, kdy se nekoukáte jenom na to, hele, tady mi někdo půl roku, rok neotevřel žádný e-mail a já mu pošlu nějakou speciální nabídku, ale celý ten princip je o tom, že se pořád koukáme, jak jsou ty lidi zapojení a tím si hrajeme s tou frekvencí odesílených e-mailů. A potom v rámci toho ještě onboarding, kdy v zásadě tady celým tím cílem je, aby si uživatelé nastavili takzvaného hlídacího vlka, který jim právě třeba bude upozorňovat na to, že jim končí nějaká smlouva, tak oni tam potom mají bonus 1000 korun za to, když si toho hlídacího vlka nastavíte. Tak, dalším takovým e-mailovým počinem je Diners Club. Znáte tenhle ten brand? Slyšeli jste o něm někdy? Jo? Super. On byl i na Slovensku, což je pozitivní, protože myslím, že to je jedna jediná věc, která má něco víc společného se Slovenskem z těch 10, co vám ukážu. A tady v zásadě jde o to, že Diners Club se na nás obrátil s tím, že tenhle ten program celý končí a potřebují velmi elegantně všechny ty klienty ukončit jejich smlouvy, což není tak složitý, prostě jim ty smlouvy ukončíte a ono to celý zmizí, ten projekt. Ale vedle toho tím hlavním cílem bylo vytěžit z toho maximum a většinu těch klientů nebo co nejvíc klientů převést na jiný programy, aby si sjednali jiný produkty od jiných společností, protože i za tímhle stáli finanční poradci, takže tím výsledek má být, hele, máme tady nějakou databázi. Co bylo velmi zajímavé, tak je, že v celé té databázi byly jenom e-mailové adresy. Ani jména, ani produkty, jaký mají, nebylo tam vůbec nic. Byly jenom čistě e-mailové adresy, na který se v zásadě historicky neposílali skoro vůbec žádný e-maily. Takže nebyli ani zahřátí, ty lidi vůbec nevěděli, že by jim měli chodit nějaký newslettery. Takže to zadání nebylo úplně jednoduché, ale vedle toho mám pocit, že jsme se s tím velmi dobře popasovali. Takže co bylo důležité, tak je, jak říkám, nebyly žádný data, nebyly žádný informace. Takže bylo potřeba se zaměřit na doručitelnost. To znamená, my, když jsme si zahřívali některé ty e-mailové adresy, tak jsme museli jednoho providera úplně smazat, protože nám posílal hodně jako bounců, že ty e-mailové adresy z největší pravděpodobností neexistují. Tak když jsme je zahřívali, tak jsme celý jeden velký segment klientů, nějaký firmy, která měla nějakou doménu, úplně zahodili, protože to vypadalo, že by nám celou tu akci, celou tuhle rozesílku mohli úplně zhatit. Takže to bylo skvělý tím, že jsme si to zahřáli a fakt jsme si to připravovali. Byla tam velmi dobrá příprava té komunikace na ty klienty, to znamená opravdu, co se jim bude komunikovat, jakým směrem se to povede, ale zase, znovu zopakuju, bylo velmi složitý to, že jsme nevěděli, jaký produkt mají a nemohli jsme na to úplně dobře zacílit. Pomalu, ale jistě, celá ta komunikace se rozkládala do několika kroků a v relativně dlouhém čase. A protože Diners Club měl i strach, aby jsme nezatížili jejich call centrum, takže tím cílem nebylo poslat x tisíc e-mailů na všechny lidi, kteří by se najednou začali ozývat a chtěli by vědět, co se děje a zahltili call centrum. Takže my jsme v malinkých částech postupně všechny tyhle e-maily rozesílali a tak, jak jsme i zároveň věděli,
co nás bouncuje, co nefunguje, tak jsme po případě v budoucnosti odstraňovali a tím jsme dokázali udělat velmi zajímavý výsledek, kdy one-time rozesílky měly na Slovensku 65% open rate. Takže když si představíte, že na tyhle uživatele nešel nikdy skoro žádný e-mail, tak když na ně poprvé přišel nějaký e-mail z Diners Clubu, tak na Slovensku 65% lidí si otevřelo ty e-maily. 16% prokliklo a v Čechách to bylo o něco méně, 50% klientů nebo 49% a 20% lidí prokliklo. Ta výsledná konverze, která nakonec byla, tak na Slovensku z celé ta databáze versus nový lead bylo 30%. Takže 30% klientů jenom díky email marketingu se podařilo změnit do toho, že si vzali jiný produkt a všechno to bylo postavené čistě jenom na e-mailu. V České republice to bylo 33% fakt jako regulérních zahřátých leadů, který chtěli jiný produkt, který nebyl už od Diners Clubu. Takže další takový e-mailový počin, bez toho, že by jsme měli nějaký data a všechno to bylo postavené jenom na e-mailové adrese. Ten další je to český e-shop hospodinkám.cz. Doporučuju, pokud tady nějaký ženy by chtěly být hospodinky, tak na českém e-shopu hospodinky si můžete nakoupit. A když se tam zaregistrujete, tak vám skoro každý e-mail přijde s takovým krásným dortem, protože hospodinky nejsou na uklízení, tady v tomhle případě jsou na vaření a na pečení, takže záleží, čemu se budete chtít věnovat. Co je tady asi velmi jako zajímavý za e-mailový počin je, že i když hospodinkám nebo celému tomuhle projektu klesly tržby asi o 2 miliony, tak meziročně podíl e-mail marketingu vzrostl o 30%. Takže i když na jedné straně klesaly tržby v rámci nějakých věcí, které se děly i na trhu, tak e-mail marketing kontinuálně pořád rostl a v zásadě celý tenhle ten biznis a ten projekt velmi dobře podpořil z takový ty zálohy, kde vidíte, že najednou vám to přináší tržby, přináší vám to obrat, přináší vám to nějaký peníze, i když na druhé straně vám to padá. Takže máme více konverzí za méně odeslaných e-mailů a co je tady zajímavý, tak ten obsah, který uživatelům posíláme, tak jsou tam dlouhodobě přes 10% click ratey, což jestli se někdy začnete nebo věnujete, nebo se potom budete věnovat e-mail marketingu, tak zjistíte, že mít click ratey někde 10-20% není tak úplně jednoduchý, protože jedna věc je, že e-maily si lidi čtou, druhá věc je, že opravdu proklikávají, protože se vám podařilo zacílit tím zalým a relevantním obsahem. Tak, další... Já nevím, kolikátej to je, ale doufám, že mám dost času, ještě abych vám řekl všechny, tak je Fitmeal. Oni se zabývají krabičkovou, asi to není dieta, ale prostě vám vaří do krabiček a posílá vám to jídlo domů. Na tomhle projektu je zajímavý, že není úplně levnej. Mě to překvapilo, kdybyste si od Fitmealu, aspoň teda za mě, tak v přepočtu to, že vám měsíc budou vařit, vyjde asi na 23 tisíc korun, což je asi 1000 euro plus minus, takže to není úplně levný produkt, ale funguje. To je jako velmi zajímavý a je to skvělý a funguje tam skvěle e-mail marketing. Těch kontaktů tam není tolik, takže to, že jsme se tady předtím bavili, jsou to několika tisícový databáze, tak tady těch kontaktů je fakt asi 1000. Ale co je zajímavé, tak je tam nastavená welcome série, kde za registraci ty uživatelé dostanou 300 korun na nějakou první objednávku, aby se to mohli vyzkoušet. A celý ten princip funguje tak, že jim odchází v průběhu toho welcome e-mailu, nebo v té welcome série 4 e-maily. Tam se jim pořád ukazuje, kolik ještě mají kreditů. Každý jeden kredit je 1 koruna. Takže dynamicky se to doplňuje podle toho, jaký ten e-mail je, co to je za klienta, tak se automaticky doplňuje, kolik ještě může využít kreditů. A celou dobu se ten člověk sleduje, jak je angažovaný v té welcome sérii. V té welcome sérii odchází 4 e-maily, před každým e-mailem se automaticky koukáme, jestli ten uživatel už nenakoupil, aby mu z té welcome série nešly další prodejní e-maily a ten projekt nebyl za blázna, že nabízí něco, co už ty uživatelé dávno mají. Co je velmi zajímavý tak je průměrný open rate, kde na tomhle welcome sérii je 42%. V té klasické rozesílce je to nějakých 33%. Ale na konci toho všeho, těchhle z těch 4 e-mailů a té welcome série, tak tím, že ten produkt má takovouhle hodnotu, tak se Fitmealu vyplatí, aby měli svého operátora, který se specializuje na to, když ten člověk se zaregistruje, prodeje se tou sérií a nenakoupí, takže tomu klientovi zavolá
a přivede ho k tomu, aby nakoupil. Ale aby ten operátor nevolal jen tak, tak my celou dobu trackujeme to, který e-mail člověk otevřel, trackujeme to, na který odkazy klikl, a po těch 4 e-mailech, což je to každý druhý den, takže po nějakým týdnu, posíláme tomu operátorovi všechny informace o tom klientovi, na co klikl, co otevřel a všechny ty informace, tak, aby ten operátor se mohl 100% připravit a toho klienta oslovit s tím, že už ví, jaký má ten zájem a směřoval ho k tomu, aby nakoupil. Takže je to pak velmi sofistikovaný telefonát, kde ta konverze je zase mnohem větší, než kdyby volal naprosto jako nahodil. Takže taky skvělá věc. V zásadě celý je to postavený zase jenom na e-mail marketingu. Blesk.cz. Můžete si zkusit naskenovat tenhle ten QR kód. Jestli si neumíte skenovat QR kódy, není to nic složitýho, stačí, když si otevřete foťák, aspoň na Applech, a jenom si ho vyfotíte. Celý tenhle ten projekt Blesk měl v roce 2022 30. narozeniny. Společně s Mayrem a Motion Labem jsme připravili velmi zajímavý projekt, kdy každému uživateli přijde personalizovaný video. To znamená, vy, když se teďka dostanete na ten web a vyplníte celý ten dotazník, který tam je, tak vám zhruba do 20 minut přijde vaše vyrenderovaný personalizovaný video, kde budete vy a kde bude Blesk mluvit o tom tématu, který byste si vybrali. Takže doporučuji si to vyzkoušet, ještě když dneska skončíme, tak uvidíte svoje video, můžete ho potom ukazovat kamarádům, přátelům, rodině, že jste byli v Blesku.cz. Chápu, není to SK, není to tak zajímavý, ale pořád zas můžete říct, byli jsme v zahraničním médiu, což mi přijde jako dobrý. V zásadě celý, když si to vyzkoušíte, tak je to úplně jednoduchý. Vy si zvolíte svůj vlastní scénář. Ty scénáře jsou 3, takže vy si vyberete to, co vás zajímá. Je to překročení limitu personalizace. Žádný data neexistovaly, všechny data jsme si pozbírali. Tak, jak je teď vyplníte v tom formuláři, tak na základě těch dat se celý tvoří to personalizované video. Jenom na základě toho, co vy řeknete. Co je důležitý? Open rate přes 92%, neuvěřitelná věc, v zásadě skoro všichni chtějí to video vidět, což je velký překvapení, ale je to tak. A 70-80% click rate, takže všichni si to otevřou, skoro všichni, ne všichni to video nakonec si pustí, asi se zaleknou toho, že byli v Blesku, ale to už se nedá nic dělat. A co je tady důležité, tak je to spojení těch aplikací, už to tady padlo, když si budete vybírat tu aplikaci, kterou chcete využívat, tak se koukejte trochu do budoucnosti, aby vás ta aplikace v budoucnu vašeho biznesu neovlivnila a neomezovala, protože to se děje velmi často, že uživatelé si vybírají aplikaci, cena, to, co mi to teď přinese, co mi teď stačí, investuje do toho spoustu času a peněz a výsledek je potom takovej, že vás ta aplikace někde zastaví, protože technologicky už nedostáhne tam, kam by potřebujete. Pak jsem semka dal nás a dneska jsem si všiml, že jsem tam dával ten obrázek, že ten uprostřed s tím otazníkem, já vypadám ze smart emailingu skoro nejlíp a oni mě vymazali, tak to bylo taky zajímavý, ale už to nešlo změnit. A jenom jsem vám chtěl ukázat, jak nám funguje email marketing, když je to náš biznis. My posíláme newslettery jednou za měsíc, buď technologické novinky, nebo nějaké marketingové věci. Tohle je ukázka našeho posledního newsletteru, který posíláme na naší databázi. A měli jsme víc jak, nebo 63% open rate, 13% click rate. A je to jenom o tom, že přemýšlíme nad tím, co posíláme a celý naše newslettery tvoříme v zásadě skoro celý měsíc, tak, aby jsme pro naše uživatele vytvořili zajímavý obsah, který si budou číst. Takže to je jenom ukázka toho, že nám to funguje taky. A jinak bych tady nebyl, protože bychom na to nevydělali peníze, nemohli bychom podpořit tenhle ten event a nemohli bychom přijet dneska třeba 3. Jsme tady 3. Tak díky za vaši pozornost. Věřím, že vás tyhle věci inspirovaly.